tady 2 tajné hosty. Jeden je Jasper. A druhá je Nora. No takže dneska tady budeme dělat podle tohohle boxe, který se mydlí teďka na sprchu. Tam musíme mít sprchu, jo. A tam budeme mu dělat domeček. Yes. Tam, kde se umé, tak tam není sprchu. Ne, záchod si nemůže přijít. Jdeš spít? Já si ne. Ty nejspácháš pro sebevraždu. Tak. Počkej, takže, tak čím začneme? Takže uděláme, ježím asi jako ve stavbu. Že si ji můžeme dát? A budete mít asi takhle, bude stavit. Ne, to asi nedělejte asi. Já jsem to viděla. To jsem se hrál. Jo? Ne, tam bude tak třeba. To bude dít a takhle chodit. Jo, jaký budeš dělat? To není můj, to byl ještě jeden. Nechci už. Budeme mu koupelnu vidět. Nemá dveře, protože to zabere hodně a jsou to i okna zároveň. Budeme mu koukat do velkou. To si šel z toho 50 právě, že je to dobrý. Já ho tady češu, vidíte to, počkej, já ho hodím na to. Nic jinýho neslyšel. Já jsem to viděla po druhý. Fakt? Takže ty si vě... Ne, ty to dnesku to viděla. Hej, doporučíme vám, je to detektiv, nebo hodně detektivek jsme koukali. Hodně. Ale byl dlouhý, jako. Bylo to napínavý, to se mi. Hej, to bude jeho ten. Jedna vražda to nebyla, byla to jedna nějaká... Záhada to byla. Záhada. Nemohu vidět. Je to mega dobrý. No to takový jako. Já jsem měla vám chuť říct. Kdo to byl zabil? A on se zabil sám, tak to už víte. Tak čekaj. To je po třetí. Takže tady je záchod, je to takový holčičí a utírá se to. Penězma. Boháč. Která vám ukážu blízká. Tam je boháč. Ten záchod tady má takové splachování. A tady má toaleta, jako prostě 100 to je mega krásný lidička. No to je jako splachování. Ježíš, to je cool. Staň se printu. Proč tam je ta miska? To je jeho umyvadlo. Už můžeš kadit. On to tam nejde dát. To je jedno. To se to tam nevejde. Dobrý. Úplně přesně. A máme záchod, úplně nádherné. Už jde na záchod. Asi nevím, jak se používá, ale to nevadí. Musíš obrázat. A teď máme pánvičku. A tam Anička udělala tady to vajíčko a tousty. A tam kečup. Co to je? To bude ten... Tam je myš? Tam je ratatouille, ty bogy. No, to asi bylo ratatouille. To nebude srát. Jdeme ho na záchod. Trošku větší, ne? Na ratatouille. Počkej, asi lidi. A má i obrázek, košičky. A to bude mít jako to na zdi. Ty manželka. To je jeho. Hey, look at this. Nebo on má jako manželku. Můžu to otočit. Ne, jako že bude sádl, lebo je jeho maminka. Ne? A má kousavou manželku. Uděláme mu tam postel, aby mohl na ní spát. No teď já s tím posádem. Všechny. Já jsem slyšela nějaký. Zalít lampu. Já to je dobrý. Když jsi to zvyšil. Ty hogy.
je to půl litr, tak ono to drží lidi. Tohle bude mít jako lampu, když bude chodit večer domů. A to je dobrý. Ale jakože jak to zapneš. Nemohla to si. Víš, a ty bude mít ještě tady to, protože to je jako... Tak kde není postel? Tady vedle to, jo? To je voda. Růžový, my uděláme růžový umyvadlo, jako základ budeme tady růžový. OK, tudy se leze, jo, protože tady je to snížený. A to může být příjemné, to má tam spát. spát. Velký, aby to nevypadlo. A je to mega chvíli. Bude tam mít medvíd. Já jsem dala takhle, jakože. Tady mám troj, přesně troj tady mám. Ježičko, buďte tichá. Až jo, co mám říkat? Ty jsi to vyplivala. Dobrá, že to vyplivala. Tak, jde. Hej, já mám tam schránku před tuto, tam s tím motýlkem. Schránku. A tím pádem je to holka, tak tam má zrcadlo. Je to kluk jako. Já Je vím. to pryč. Ty si kouří dám, potom dělaj. Ty jsi nám nedala. Asi Hej, a jde takové tohle. to musíme potom zamíst. Tak To nepočte, to je za ním vypadá. to. Takže ne, až na konci jim to ukáže opět. Já teďka jsme ukázali ten... Jo, je. To dá do té postele. Ne, nedáme ho být, ale to přijde stát. Ale nedáte to teď dělat. On nám půjde, ne, bez tak. Ať to nevykope, ať to neodkope. Ne, to vám nedáte. On je v posteli. Ten pasta je mega kys třeba. Ne, on to tam jenom proskoumá, až půjde spát, tak se to dělá. Tam je díra. Je takový to být. Si řekneme. Řekneme vám, že příští víkend, když tam bude Gabi, já tam mám také to spolu. Když příští víkend, když bude u nás Gabi, tak vám můžeme natočit video, jak jedeme závody. S kozlíkama. Takže, ale jinak nenatočíme. Ale jedeme je tak i tak. Jo a to. Ježiš, on potřebuje na záchod. On potřeboval na záchod a hodil se přes pocit. Já potom mezi toho musím poslat. A rovnou do postele. Teď jsem byla. První na polštář. Jo. Ne, děsko. No, to říkám. Ne, ještě musíme udělat vyšší. Musíme tam udělat třeba jenom jednu tu díru, aby to... Jenom jednu tu dírku, aby jako nás vylejzali. Jo. Kde bude taky to vyšší? Nebo... Tam asi. To jsem mega líbí, to mě nemůžu. Já bych tam hned chtěla. Jo, úplně jakože. Já bych do toho, já nevím, do těch pěn. To je mega lepší. A po ty má houbačku. Já nehoubačku. Tak nic. A ty má díru pro ratatouille. Kde? Musím to dát dolů. No. To byste tam nemohl právě. Co Jsou největší. Byl to nejlepší kamarádi. Ratatouille a Jasper. A few minutes later. Hi, nalíná si čokolíta. Ty už má zahradu, chápete? Tak, normálně. Zaspí, ty půjdeš potom na zahrádku, ano? Tam byly za tebou ty schody. Tam už je sem. Že si ne. Co? Tak ještě mám Jasper. Mě to se tam oblíbil. Hej, a kde budu mít tohle? Jo, že dlouhý bude to video. Jo. Tak já budu na nějaké ty části, kde budeme jako nic neříkat třeba. Kde to bude úplně nudný. Jo. Je tam má psa. Jo, hnědýho. Co má na to? Tady mám prase. To je prase, ne? Jaspera. Ty tam se šupe To je prase.
tady to. To je Usneš prase tohle. A já myslím, tady děláš, tady má psa. Mě dá taky. Dobrý. Prase, ne? Jo, vole, ten vepř. Hej, vejde se tam na tom takový kousek. A To vyleze. mám do toho. Ale mě neumí vylézt. Ne, on už přijde dělat. Jasper vypadni. A on se tam teď ustal. Já co tohle. A za ten konec tohoto. Já mám, abych mi to zmenšila. A nejčela. Hi, Melina. Čokomíka. Víš to s chodníkem zadka. Jo, to je skvělý. Já mám na to zase. Ne, tak minu. Melina. Čokomíka. Já už jsem určitě nebyla. Tak bylo takový to. Tu. Ať si zkusím. Ne, Jasper. To bylo mega dobrý, kdyby nadal jako Lego staničky. Víš, co jsem viděla, že si můžeš postavit své vlastní. Teď ve Vicky jsme, jak jsme byli, tak si můžeš postavit své vlastní ořezávátko. Já to byl můj prst hejsla. Tedy. Hej, ale on se tam nevejde, kam moc. Budne, zastavit. Nepovedené záběry. Které všichni tak dlouho čekáme. Dosud jsme nevěděli, co to je. Ale my jsme jejich poslanci. Takže se teďkon podíváme na nepovedené záběr. Takže koukejte až do konce. Píp! No jedno. To je jedno. Nevíte to, že to natáčíte jako blbě? To je jedno. Bylo to takhle. Bylo to takhle. Ne, ono to bylo tady ten čas. Protože teď to bude takhle, ale dělá to, mělo by to být jako, že takhle bychom měli vypět. Chápeš? Jako, že to je na stojáka. Takhle to. Neměla nastavit. No, ale právě šlo to Mě na stojáka. Neměla. Mluvila, pošla tam je to. Čauky, pojďte se houčí. 3, 2, 1, teď. Čauky, pojďte se houčí. Já to tam nechci říkat. Nechci, že budeš to říkat za mě. Jo. Aniča, hi, nanina, si, čukomita, Anika papa. Aniča, hi, nanina, si, čukomita.